Příčiny požáru modřanského cukrovaru při Praze se do našej uzavírky nezjistily. Ale jedno je už jisté. Celková škoda přesahuje 3 miliony korun. A to ještě požiarníci a obetaví dobrovolníci zachránili kockáreň, která byla připravená k výrobě bridžového cukru na export. Hodnota zachráněného materiálu představuje 150 milionů korun. Keď už jsme při těch číslách, je dobré si varovně připomenout. Oheň je dobrý služobník, ale zlý pán. Veď za posledných 5 rokov nám zhorelo viac ako 670 miliónov a pri požiaroch prišlo o život vyše 600 ľudí. Z toho celá štvrtina detí. Praha opravuje, Praha staví, ale Praha i bourá. Přímo ve středu města na Národní třídě musí jít z cesty dva staré domy. 400 náloží je připraveno a dokončují se poslední bezpečnostní práce. Odstřel 10 000 kubíků zdiva nesmí způsobit žádné škody ani v nejbližším okolí. Přesně v 19 hodin, 20 vteřin po siréně. Kropicí vozy a hasičské stříkačky chrání vodní clonou okolí před oblaky prachu. Celoměsíční práci krumpáčů a lopat zkrátil jeden výbuch na vteřinu. Světovou tlačou přeběhla zpráva o hrdinskom čině dvoch sovětských letců Jurija Janova a Borisa Kapustina. Aby se lietadlo s poruchou nariadení nezrútilo do živých berlínských ulic, nezachránili se padákom, ale zaviedli stroj do jazera Stösensee na území západného Berlína. Pozostatky oboch pilotů i s troskami lietadla vylovili anglickí odborníci a odovzdali sovětským úradom. Přílivové a odlivové vlny ve francouzském La Rance od nepaměti poháněly kola starých mlýnů. Teď na tomto místě staví elektrárnu. Prvně na světě využijí francouzští inženýři výjimečné výšky přílivových a odlivových vln k výrobě elektřiny. Pravidelnou a nevyčerpatelnou energií moře promění turbíny v 540 milionů kWh ročně. Přehradní hráz je 3/4 kilometru dlouhá a 30 metrů vysoká. Častokrát se už stalo, že se lovecký pes v slepej hombe za líškou dostal do úzkej nory, z ktorej nenašiel východ. Teraz pomáhá veda i v takých prípadoch. Niečo medzi detským tankom a kybernetickou korytňačkou sleduje strateného psa. A potom stačí na jeho záchranu už len odpočúvací aparát. Historie jízdního kola je už dost stará i dost zajímavá, aby stačila k založení speciálního muzea pro bicykly. Na ten nápad přišel jeden vynalézavý Francouz a musíme uznat, že se mu podařilo shromáždit opravdové rarity. Při vší úctě k technice starých časů by však tyto velocipédy jistě nepřežily ani jednu etapu Tour de France nebo závodu míru. Celý tucet týchto športovců z Německej spolkovej republiky si povedalo, že jich 24 pedálového monstra je ještě pre múzeum škoda. Všetky ponuky zatiaľ odmietli s tým, že i v čase vyspelého motorizmu je bicykel pre 12 párov zdravých nôh často spoľahlivejší ako električka alebo autobus.
Obchůzky zdravotních sester v Illinoisské nemocnici ve Spojených státech se měřily denně na kilometry. Aby si usnadnili a zrychlili kontrolu pacientů a roznášení léků, začali jezdit na elektrických koloběžkách. A často se při svých jízdách smilují i nad malým stopařem. Náš fejton. Teď si asi říkáte, a je zase Orloj v žurnále, ten už přece známe nazpaměť. Tentokrát to však není náladová reportáž z pražského staroměstského rinku, ale opravdová skrývačka s tajenkou, takže se vám znalost Orloje náramně hodí. Tak tedy hledejte, co tady chybí. Ale do 3 vteřin to musíte mít. 1, 2, 3. Dnes 82letý profesor Sucharda pečuje o všechny sošky na Orloji už od roku 1911. To bylo tak. Když jsem letošního roku opravoval figury na staroměstský Orloj, tak jsem udělal následující doplňky. Předně, tato soška, ta má péro a dokument. Proto jsem ji nazval Písmáka, aby měla vztah k radnici staroměstské. Tato soška, to je ochrana. Další soška, té jsem dal do ruky knihu a nazval jsem ji Historie Prahy. Poněvadž Praha má skutečně historii obsáhlou. Tato soška, ta je trošku taková veselá, má takový pohyb veselější. No tak proto jsem mu dal do ruky hudební nástroj. A ta poslední soška, která tam je nejnovější, ta se kouká nahoru, tak jsem mi dal do ruky dalekohled. Aby to mělo vztah také k tomu astronomickému části Orloje. Já měl vždycky patálie s tím Orlojem, ale zaplať vám... Po půlroční absenci se vrátily sošky na svá místa opravené, namalované, doplněné i promazané. Teď už opět budou hodinu co hodinu bavit stovky obdivovatelů ze všech končin světa. A dělají to už bezmála 500 let. Zimným športom jsme v tomto roku už definitivně odzvonili. Letné lyžování na vodě otvoril v Praze Jean-Marie Müller. Jeho matka je Alžírčanka a otec Francouz. Jean se tomuto športu venuje už od svojich 10 rokov. Ročný strojný inžinier získal na týchto lyžiach už 28 titulov majstra Francúzska a je mnohonásobným majstrom sveta.